Pan Richard Mahel je vedoucím oddělení hliníkových výrobků společnosti H&M. Dobrý den. Dobrý den. Richarde, my tady sedíme v krásné, příjemné zimní zahradě, která je kompletně z vaší provenience, tedy z vaší výroby. Můžeme si ji popsat? Ano, jedná se o izolovanou zimní zahradu. Je to prvek, který vlastně nahradí další pokoj v domě. Může zde být krásná jídelna, může zde být nějaké wellness centrum nebo bazén. Takže já to úplně vidím, tady padá sníh, padají vločky a vy si tady sedíte někde u teplíčka a popíjíte kávu. Ano, přesně tak. Nebo šampaňské. Taky krásná představa. To všechno umožní vaše hliníkové profily. Jaké vyrábíte a vůbec jaký je sortiment těch vašich hliníkových výrobků? Takže my nejsme jenom výrobce hliníkových výrobků, jsme tradiční výrobce plastových oken a dveří, vyrábíme hliníkové zimní zahrady, hliníková okna a dveře, hliníkové vstupní portály, vyrábíme také interiérové stěny ze skla a hliníku. A to znamená, že vy dokážete přepažit třeba sklem celý dům, tak aby opticky to byl veliký prostor a přitom to byly oddělené místnosti. Ano, přesně tak. Dokážeme dodat klientovi například i skleněné zábradlí, které nemá žádný profilový systém kolem. Dokážeme oddělit místnosti sklem, dokážeme oddělit interiér s exteriérem taky pouze skleněnými výrobky. To, že jste výrobce, přináší bezesporu pro vaše klienty nesporné výhody. Jaké? Tak samozřejmě jedná se o ten celkový servis, to znamená od prvního kontaktu se zákazníkem, kdy vyškolení pracovníci provedou nějakou instruktáž a provedou vlastně výběrem toho produktu, toho zákazníka, potom zaměření, samotná výroba, montáž, popřípadně nějaký následný servis. Takže nehrozí špatné rozhodnutí, nehrozí špatná instalace anebo nějaký špatný servis. O všechno se postaráte? Samozřejmě snažíme se a pokud se vyskytne nějaká chybička, tak se ji snažíme okamžitě napravit. To je naše motto. A to je výhoda i dalšího provozu v řádu dalších let třeba? Ano, je to tak. Tak jak říkám, problémy se u nás řeší až na prvním místě. Vaše výrobky si můžeme prohlédnout ve vašem showroomu ve Statenicích, je to tak? Ano, je to na Českou republiku ojedinělá záležitost. Máme v Praze Statenicích velký showroom, kde je vystaveno kompletních 9 zimních zahrad. Samozřejmě jsou tam i další výrobky, jako hliníkové dveře, plastová okna, žaluzie, rolety, prostě všechny otvorové prvky, které lidé pro svoje obydlí potřebují. Takže žádné photoshopové prezentace, ale prostě si tam můžu sednout, vyzkoušet si, jak to funguje, jak se to zavírá, jak to těsní, jak to izoluje. Ano, všechny ty výrobky jsou funkční v životní velikosti, nejedná se o žádné makety ani napodobeniny. Co odvětrání takové zahrady? To je samozřejmě velmi důležitá věc, musí se na to myslet. Nabízíme v tom našem systému integrovaná střešní okna, buď to výklopná nebo posuvná, nebo další varianty jako nějaká výklopná boční okna, protože v letních měsících samozřejmě by se ten prostor velmi přehříval. Mě fascinuje tady to integrované osvětlení, které svítí a přitom téměř není vidět. Je naprosto decentně a designově zapracováno do těch profilů. Ano, je to jedna z vychytávek, kterou nabízíme. Je to kompletně integrované osvětlení, není vidět žádná kabeláž, žádná trafa. Je to samozřejmě technologie LED, momentálně hojně využívaná. Je to další z příjemných bonusů, bych řekl, našich zimních zahrad. Kde najdeme bližší informace o vaší společnosti H&M? Bližší informace o produktech a nabízeném servisu najdete na našich webových stránkách www.ham.cz anebo www.sluncevdomě.cz. Richarde, já vám děkuji za rozhovor a přiznám se, že už teď závidím vašim budoucím zákazníkům posazení v takové krásné zimní zahradě. Já děkuji za příjemný rozhovor a doufám, že se našim zákazníkům tato prezentace líbí.